Ahoj vážení přátelé, vítejte u posledního videa z výstavy Pax Amplact ve Filadelfii v Americe. Máme za sebou poslední den, máme za sebou neděli, aktuálně jsou dveře výstaviště zavřené, tady je večer a já samozřejmě střebávám dojmy z toho posledního dne. Ten už zdaleka nebyl tak krušný jako včerejší den, Uh, už těch lidí tam bylo výrazně méně, přesto byl docela problém se k některým hrám dostat, to stále ještě přetrvávalo. Nicméně pokusil jsem se, jsem se uh, překonat i bariéry. Uh, hodně jste si psali například o hru Divinity, uh, která tady také je k vidění, protože aktuálně samozřejmě řádí na Kickstarteru a tak se snaží ulovit co nejvíc dušíček i právě skrz výstavy, jako je Pax Amplact. Ke hře samotné jste se mohli dostat jedině tehdy, pokud jste měli vysačku, na které bylo napsáno média. Moje vysačka říká, že jsem exhibitor, což znamená, že jsem se tam oficiálně vetřít nemohl, nicméně pomohlo ukázat jim YouTube kanál Deskofobie a vysvětlit jim, že opravdu chtějí, abych si to zahrál, protože vy chcete vědět, jaká ta hra je na to docela slyšeli, takže dneska jsem dostal jeden termín, jednu schůzku, mohl jsem si k ní sednout a zahrál jsem si celý první chapter, což znamená asi tak dvě hodiny hry a to by měl být úplný úvod do celé hry Divinity a ta hra celkově by měla vzít asi tak 20 hodin, protože takovýchto sezení by tam mělo být zhruba 10, než dojdete na konec kampaně. <kly> Jinak ta kampaň jako taková by měla být znovu hratelná, protože vy v průběhu té hry vezmete nějaká rozhodnutí a samozřejmě, že objevíte jenom určitou část té hry, protože vy tam chodíte do různých lokací a ne vždycky proskoumáte všechno, co je pod každým kamínkem. No a samozřejmě si to můžete zahrát znovu, nebo jste zahrát třeba s jinou herní skupinou a v těch daných lokacích proskoumat jiné části, rozhodnout se jinak a tak podobně. Takže ta kampaň třeba není zas tak dlouhá, ale je vícekrát je hratelná, což je určitě bod k dobru pro deskoherní divinity, která samozřejmě inspirová na svoji počítačovou předlohou, která je veliká slavná hra a je to na té deskoherní podobě samozřejmě také vidět. Ostatně v průběhu toho dema Sám herní designer, se kterým jsem to hrál, tak vždycky říkal: No, a tohle je v počítačové hře takhle, a tak my jsme to tady udělali takhle. Já samozřejmě to nedokážu úplně srovnat, protože já jsem, a to se klidně přiznám, tu počítačovou hru jsem nehrál. To jsem teda úplně nepřiznal v rámci toho dema, tam jsem neustále měl velmi kamenný obličej a pokyvoval jsem hlavou, jak je strašně super, že to tam do té deskoherní podoby nadspali taky, ale ve skutečnosti jsem tu počítačovou hru nehrál. Takže nedokážu moc zhodnotit, nakolik to odpovídá té předloze. Nicméně lidé, kteří se mnou to demo hráli, protože tam bylo více lidí z médií, kteří si se mnou zahráli ten úvodní scénář, tak ti většinou byli právě nadšení z toho, že to odpovídá z té své počítačové předloze. Takže předpokládám, že pokud máte rádi Divinity jako počítačovou hru a hledáte deskoherní podobu, tak tohle přesně by mohl by být produkt pro vás, protože tam uvidíte v podstatě všechno to, co jste viděli v té počítačové hře. Máte tam obdobné hrdiny, obdobné herní mechanismy. Ale navíc ten příběh, který ta hra bude vyprávět, tak samozřejmě půjde bokem oproti tomu příběhu, který jste znali z počítačové předlohy a vlastně získáte víc, získáte větší vhled do celého světa divinity a budete moci zažít třeba příběh z trošku jiného úhlu pohledu. Navíc autoři jsou hodně ambiciozní v tom, že by chtěli ještě pokračovat dál, že by měla být ještě celá řada dalších rozšíření pro desko herní divinity a chtěli by vyprávět ještě mnohem a mnohem více příběhů. K tomu mají docela zajímavě navržený herní systém, který přesně tohle to umožňuje, protože vy nemáte nějakou klasickou herní mapu, po které byste se pohybovali, ale místo toho máte uprostřed herního stolu takový velký hex. Na který pokládáte karty jednotlivých lokací. Což znamená, pokud přijdete do vesnice, tak si takhle okolo toho hexu poskládáte jednotlivé budovy v té vesnici. A vy, jako hráči, samozřejmě jste reprezentováni plastovou figurkou, to k tomu prostě patří a musí to tam být. Tak si stoupnete na jednu z těch karet a tu kartu můžete vyhodnotit. Což znamená, že ji otočíte na druhou stranu a přečtete si, co se v té lokaci nachází, co se v ní děje. Když z té lokace odejdete a vejdete třeba do lesa, tak si tam vyskládáte jiné kartičky. To, co je vlastně na tomhle super, je to, že ta hra má ohromné možnosti v tom, jak může být do budoucna rozšiřována. Protože stačí vydat nový balíček karet, který bude představovat nové lokace tomu přidáte knížku, pár nějakých žetonů a v podstatě máte rozšíření na světě. A může to být velice jednoduché na toto to rozšíření vytvořit. Takže bych i očekával, že do budoucna celý tenhle, ten herní systém proste. to hodnotím obecně hodně kladně. Je to super nápad, líbí se mi, jak je to jednoduché a jak je to dává možnosti designérům. Je tam ten, ten krásný prostor pro to, to do budoucna ještě pěkně přifouknout je tam pár věcí, které se mi taky hodně moc líbily. Například, oni tomu říkají kraftování, což je takový strašný slovo, který mám asociovaný s Minecraftem, ale v podstatě vyrábíte si předměty. Vyrábíte si předměty z nějakých menších předmětů, které vypadávají z monster po té, co je zabijete. To je, řekněme, klasický koncept v počítačových hrách, i v podstatě v deskových hrách. Takže vám vypadne z nějaké příšery falkonek, ale v něm nic není, dokola si do něj třeba nenačuráte, i když to samozřejmě v té hře úplně nejde, ale můžete do něj dát třeba magický prach nebo e, zetlelou houbu z nějakého zvláštního stromu a tak podobně a můžete to dát dohromady. No a o co jde, že ten falkónek má nějaké číslo, třeba číslo 2, a ta zetlelá houba má číslo 3, což znamená, když to skombinujete, tak vám vznikne 23. A vy se podíváte do svého balíčku, karet, Který reprezentuje vaši schopnost vyrábět předměty. A pokud tam je karta s číslem 23, tak si ji vlastně můžete vzít a můžete si ji dát do hry. A samozřejmě jste vyrobili mast proti plesním nohám. A Takhle přesně a krásně a jednoduše funguje vyrábění předmětů v divinity deskové hře. A musím říct, že je to něco, co mě bavilo. I to, že ten balíček si vlastně do budoucna můžete rozšiřovat, dávat do něj nové recepty, protože vy kolikrát zkombinujete dvě věci a ono to nic neudělá, protože vy nemáte kartu v tom balíčku, kraftovacím balíčku, prostě tam není karta s odpovídajícím číslem. Vy nejdřív musíte najít nějakého mastičkáře, který vám prozradí, že jste to míchali špatně a ještě to předtím musíte třeba rozdrtit a rozemlít a přidat tam špetku, šalvě a pak teprve vznikne to, co vzniknout má. A to je reprezentováno tím, že se do toho balíčku dáte tedy novou kartu, která má číslo, které odpovídá těm novým ingrediencím, které se spojí. Uh, to je něco, co mě taky hodně bavilo. Uh, vypadalo to hodně, hodně superově. Dokážu si představit, že přesně tohle potom mají rádi lidé, kteří znají tu počítačovou hru, protože jim budou vznikat předměty, které třeba měly i v té počítačové hře. To, co se mi nelíbilo, protože ne úplně všechno bylo na tom demo super, tak to, co se mi nelíbilo, tak je zejména soubojový systém. Soubojový systém v deskoherním Divinity funguje prostě primitivně. Je to kostkovaná, vy máte do souboje Nějaký počet kostek, na těch kostkách tradičně máte zásahy, kritické zásahy, anebo dokonce prázdnou stranu. No a s těma kostkama marsknete a máte nějaký počet zásahů. Přiznám se, že takový souboj už v dnešní době, kdy tady máme hry, jako je Gloomhaven, který má velmi chytrý soubojový systém, když tady vyšel nedávno třeba. Tainted Grail, který se také snaží vytvořit zajímavý, neotřelej, fungující herní systém pro souboje, který navíc se dá krásně rozšiřovat. Stejně tak jako v Gloomhavenu, prostě můžete si přidávat karty, upgradeovat je, měníte si ten balíček postavy a máte s tím teda nějakou asociaci jako hráč. Tak tady v Divinity je to prostě úplně klasická kostkovana. No a ještě bych to vzal trošku na milost, pokud by tam nebyly dva aspekty, které mě to ještě trochu kazily. V první řadě je tam taková složitější matika v tom smyslu, že je tam spousta různých statistik, spousta různých odolností na různé efekty a z těch efektů v té hře je opravdu neurékom. No a vy potom hrozně kalkulujete, což znamená, ten hrdina má takovýhle štít, ale má takovouhle základní odolnost, ale je v lokaci, kde prší a on přitom má směť v levé noze. A teďka to musíte všechno jako propočítat, z toho vám vyjde nějaký číslo a to v podstatě odečtete od hodu kostky, případně přičtete, pokud je záporné. No a to mě nebavilo, protože, ta je nějaká matika, kterou za vás v té počítačové hře udělá ten počítač a vy to dělá nemusíte a to nevnímáte. A proto ta počítačová hra může fungovat. Ale pokud by vemete tuhle tu matiku a dáte to na hráče a nutíte ho, aby furt všechno přepočítával a pak si ale ve finále stejně hodí těma kostkama, na kterých mu může patnout prostě úplný nesmysl tady nebo úplný nesmysl tady, protože to jsou kostky, které nezměníte a který si s váma prostě budou dělat, co chtějí oni, tak co bojový systém mě prostě nenatchnul, nebavil. A má to ještě druhou takovou velmi nemilou vlastnost a to to, že z těch dvou hodin, které my jsme hráli, tak musím říct, že jsme tak 80, přes 80% trávili v souboji. My jsme vlastně absolvovali dva velký souboje, z nich každý trval 45-50 minut. To byl vždycky v té hodině ten největší úsek. A pak 10 minut bylo, že jsme proskoumávali tu lokaci, což znamená, že jsme si každý otočili kartu, na který jsme stáli, přečetli jsme si, co se stalo. A akorát, že někdo vždycky šlápnul na nějakou potvoru, no a pak jsme s ním museli bojovat a to bylo těch 50 minut vedle pak jsme se přesunuli do jiné lokace a tam se to v podstatě opakovalo, což znamená, proskoumali jsme tu lokaci, to bylo zajímavý, to bylo neotřelý, člověk hodně přemýšlel, kam má jít, co by tam třeba mohlo být a to je něco, co, co vás baví, navíc je to provázano příběhem, který si čtete z takového toho klasického gamebooku, který vás naviguje od jedného paragrafu ke druhému. No ale pak zase někdo šlápne na nějakou příšeru a zase se začne bojovat a ten boj nevocejpá. je to kostkovaná a dlouho trvá, než se to ukostkuje. A mně přišlo, že by o tom ta hra neměla být, že by měla být o něčem jiným. A myslím si, že Divinity bude hra, která samozřejmě bude bavit lidi, kteří milují tu předlohu a oni to tam uvidí a budou tu hru brát na milost, tak jako se to stalo například s deskoherní adaptací Dark Souls kterou mají lidé, kteří mají rádi předlohu opravdu hodně rádi i v té deskoherní podobě, ale když tu počítačovou předlohu neznáte, tak ta deskoherní podoba, alespoň třeba z mého osobního pohledu, není příliš povedena. No a Divinity je asi tak zhruba něco podobného, což znamená, že pokud nemáte nějaký srdcerivný vztah k té předloze, tak podle mě to nebude zas až tak dobrá hra. Zejména v dnešní době, kdy obdobného typu her vychází ale strašný hejno, kdy každá druhá hra se pišní tím, že tam máte obrovskou knížku plnou příběhu, plnou zajímavého děje, a máte tam zajímavý herní mechanismus, máte tam dobrý a neotřelej soubojový systém. Říkám, nedávno nám třeba vyšel Tainted Grail od polských Awaken Realms, což je krásný případ toho, kdy se obdobná hra dá dělat herně zajímavě, příběhově zajímavě, vizuálně zajímavě a tak dále. Divinity z tohohle úhlu pohledu podle mě trošičku selhává. Takže to jsou moje prvotní dojmy z této hry. Samozřejmě hrá se jenom úvodní kapitolu. Možná, že kdyby jsme těch kapitol odehráli víc, tak by se ukázalo, že tam jsou ještě třeba nějaké skryté potenciály, který jsem nemohl během jednoho sezení odhalit. Říkám, ta celková kampaň by měla mít 20 hodin, já jsem odehrál jenom 2 hodiny, což je tedy 10 hry. Takže určitě nechci soudit na základě 10 Nicméně jsme v období Kickstarteru, teďka si hodně zvažujete, jestli do toho máte nebo nemáte naskočit, jestli do toho máte investovat peníze. Tak tady je můj prvotní dojem z té hry, kdy jsem si ji zahrál. Dneska jsem zahrál ještě jednu hru. Dneska jsem byl pilná včelička. No, i když dvě hry, asi není úplně pilná včelička. Zahrál jsem si tuhle tu šílenost. To je hra, o které jste chtěli také trošičku něco vědět. Je to hra, která se jmenuje Sabotáž. Měl jsem na něj dotaz posledně, protože to je ta hra s kufrem. <laughs> je to hra, která se. Je to šíleně přeprodukované. Ale opravdu šíleně. Celá ta krabice se rozloží do um, takové velké zástavy, která je položena mezi hráče, a jeden tým jsou špioni, druhý tým jsou. Teď si nespomenu, nějaký padouši. Jo, vyloženě padouši, tam tam je napsáno. A oni se snaží, padouši se snaží. Uh, zapojit, respektive vyřadit ty, ty role, to je strašný, jo? jako ty role, to je strašný, tak se do toho nechci zamotat. Každopádně představte si klasické lodě, což znamená A6 zásah potopená, akorát to prostě přefoukněte úplně do neuvěřitelných výšin. Ta hra samozřejmě má spoustu plastů, spoustu komponent, je to hodně, hodně nařachaná krabice, je těžká, nebylo to vůbec laciný ta hra. A, Ale mě to bavilo. Mě to bavilo, přišlo mě to zábavné v tom smyslu, že se snažíte dedukovat, co dělá ta protistrana, kde asi tak jsou, vystřelit na ně, překazit jim plány. Jedna strana se snaží hekovat, taková zařízení a samozřejmě, jak se jí to daří, tak je blíže k vítězství, ale zároveň posiluje ta druhá strana, která má třeba víc možností vy v té hře programujete, co budete dělat, což znamená, že si skládáte takové destičky před sebe a snažíte se naprogramovat ten svůj tah. Což vám můžou překazit vaši protihráči tím, že na vás třeba vystřelí, že vás odhalí. A můžete si to překazit i sami, protože když třeba chodíte, a skenujete různé místnosti, tak v podstatě i říkáte proti hráčům, kde jste, nebo přibližně jim říkáte svoji lokaci. A když budete velmi neopatrný, tak oni vás najdou a odbouchnou, což vás sice nevyřadí ze hry, ale jednoznačně vás zpomalí. Takže sabotáž, to jsou prostě lodě na stereoidech. Ta hra mě bavila dost, takže jsem si ji nakonec i pořídil. Odvezu si ji se sebou do Čech a tam si ještě budu chtít párkrát zahrát. Staví to na podobném konceptu, jako byla třeba hra Captain Sonar. Ta ale měla problém v tom, že jednak vyžadovala velkou spoustu lidí k hraní, myslím, že 8, na každé straně byly čtyři role. A ne všechny ty role byly stejně zábavné, což znamená, že se občas někdo musel obětovat a vzít si roli, která moc zábavná není a být kapitánem na ponorce bylo ve hře Captain Sonar stresovou záležitostí v podstatě, a alespoň pro mě. A takže Captain Sonar mi zas nepřirostl k srdci asi tolik, jako třeba jiným hráčům. Ale sabotáž vypadá, že by mohla Captain Sonara úspěšně nahradit a že by to mohla být taková ta parťoška. Jinak ta hraje pro čtyři hráče primárně. Můžete ji hrát i třeba ve dvou, ale stejně budete ovládat dvě postavy, takže bych to asi považoval za hru, která je v podstatě dvojkovka. Já si ji hodím tady na druhou stranu. Což mě přivádí k myšlence, že bych vám mohl ukázat možná i zbytek her, které jsem si pořídil tady na Pax Ampla, aby jsme to spláchli, ono toho zase není tolik, a byť jsou to Všechno hrozně těžké krabice, až asi na jednu nebo na dvě. Nakonec jsem si pořídil flotilu, protože ta hra mě prostě bavila. Je to hra, o které jsem mluvil hodně moc v jednom předchozím vstupu z Pax Unplug, takže se nebudu opakovat. Ale je to hra, která mě bavila v tom, jak má hrozně malé mikrotahy, co všechno se tam dá vybudovat, kolik tam je těch komponent, možností. Jaký příběh ta hra píše, a prostě jsem si ji musel koupit nakonec, takže, takže ji mám. Koupil jsem si tuhle obskurní záležitost. To je hra, která se jmenuje BAS, a je to hra přesně o tom, o čem si myslíte, že to je, což znamená, že jezdíte autobusem a snažíte se dopravit pasažéry tam, kam mají namířeno. To, co na této hře je zajímavé, tak je to, to, že to je hra, která má Jářku 20 let na svém chrbátu, což znamená, že já jsem v dnešní době dvakrát bas. <laughs> je to hra, která v podstatě započala éru vydavatelství s Plotter Games, a Plotter je vydavatelství, které už v dnešní době v podstatě patří mezi kultovní hrami jako Food Chain, food chain Magnate a nebo Antiquity. Bas samozřejmě je jejich prvotina, ta hra rozhodně není úplně pro každého, ale je to hra, která má velmi přístupná jednoduchá pravidla, má tam velký kontakt mezi hráči, dá se tam toho vymyslet opravdu dost a ta hra byla velmi dlouho nedostupná, teďka vychází v podstatě reedice ještě pod hlavičkou Capstone Games. Takže jsem si ji tady pořídil, abych si ji mohl zahrát. Pořídil jsem si tohle, to se jmenuje Skulk Hollow. To je hra, na které dělal i Kate Matějka, což je autor například role playera. Toronto je i stejné vydavatelství, za kterým právě stojí Kate Matějka. Je to hra, která nedávno zbudila docela veliký ohlas, protože z ní byl nadšený recenzent Tom Vasel. A musím se přiznat, že jeho recenze nalomila i mě, takže jsem si s Kalkhalou pořídil. Je to dvojkovka, je to strašně rychlá hra na půl tři čtvrtě hodinky, kdy jeden hráč hraje za obří, a tím myslím opravdu obří monstru které je ve hře reprezentováno naprosto fantastickými dřevěnými mýplíky, tedy respektive dřevěným plíkem, ale v té hře najdete těch monster několik, proto jsem použil množné číslo jako první. A proti tomu monstru stojí takový menší lištičky, takovýhle nějaký chlupatý stvořeníčka a ty se ho snaží samozřejmě e, přemocit. E, ta hra je v podstatě velmi jednoduchá. Máte balíček karet, pomocí kterého ovládáte to, co děláte, to monstrum nebo případně ty plišový zvířátka, a bojujete spolu na klasickém čtvrcovém herním plánu. Nicméně ta veliká asymetričnost, která v té hře je, jednoduchá pravidla a veliká zábavnost, tak zní určitě činí titul, který stojí za pozornost a minimálně stojí za vyzkoušení. Takže hra se mnou putuje do České republiky. Pak tady mám tuhle tu šílenou mrchu která se mi sem taky nevejde. To je, nové, to je nový Clank, je to konkrétně Clank Legacy. Je to velká a těžká krabice. To jsem si v podstatě pořídil jenom proto, protože můj velmi dobrý kamarád si tuhle tu hru předobjednal a stále není schopen tu svoji krabici dostat, přestože ji už zaplatil. Nicméně vydavatel pořád má problémy mu tu krabici dát a neustále řeší to, že si to má někde vyzvednout a oni na to zapomenou a, a nejsou schopni mu to dodat a nejsou schopni dohledat jeho objednávku. Tak jsem si říkal, že ho naštvu a koupím si to sám tady takhle a dovezu a budu mu říkat, jak je to strašně super. Klenk samozřejmě určitě znáte. V Čechách vyšel pod názvem Břink. Teďka v současnosti na pěti očekáváme jeho sci-fi variantu v češtině. A Což bylo mm, v originále to Clank in Space. češtině nevím, jestli to bylo nějak potom dopřeloženo nebo bude dopřeloženo. Určitě ano, protože uh, Clank byl přeložen jako Brink, což je podle mě jako <laughs> hrozně super překlad. A tohle je samostatná krabice, což znamená, že nepotřebujete původní Clank. Je to teda fantasy a je to celé legacy uh, s tím, že by to mělo být v podstatě téměř nedestruktivní, nebo při troše snahy by to mělo být nedestruktivní. A můžete tam samozřejmě putovat po světě a veškerá vaše herní rozhodnutí afektují další rozhodnutí. Máte tam příběh, otevírání krabiček a všechny tyhle ty věci, které od Legacy her chcete. První ohlasy na clank tomu dávají opravdu vysoká hodnocení a přesto, jsem původně chtěl to tak nějak popustit, protože je mi jasné, že pokud je to takhle dobré, tak asi se někdy stane, že se s tím potkáme i v češtině. Na druhou stranu víme, že třeba právě pokračování klenku, vesmírná varianta, už má trošičku zpoždění ta česká verze, tak jsem si řekl, že si tady pořídím anglickou variantu klenku Legacy, abych měl náskok a mohl nasát, jaká ta hra je a pak vám oni třeba mohl vyprávět. A vy byste se případně mohli těšit na případné české vydání, pokud se někdy oznámí a pokud se k tomu Rex Hry postaví čelem a tento velký projekt nám přinesou i v naší mateřtině. To zatím samozřejmě nevíme. Tak, to je všechno. To je všechno a tohle je poslední vstup, který pro vás mám z výstavy Pax Amplak. Zítra už odsaď mizím, respektive mizím z Filadelfie, ještě nemizím chvilku z Ameriky. Já si udělám malinkatou dovolenou, jestli dovolíte, jestli mi to prominete, takže nebudu chvíli dostupný. Nějaká videa nebo nějaký obsah samozřejmě na deskofobii pořád bude. Nicméně, já bych si teď rád trošku odpočinul, takže se uvidíme o něco později. Zatím hrajte nějaké zajímavé hry, já se pustím třeba do něčeho z toho, co jsem si pořídil tady, nebo možná i do něčeho jiného, to ještě uvidím. Nicméně, samozřejmě, budeme potom pokračovat dál, čeká nás toho hrozná spousta a těch her, které se na nás řinou a které jsou všude kolem nás, tak to je samozřejmě jedna velká radost. Mějte se krásně, moc děkuji, že jste se koukali. Bylo úplně super, kolik komentářů tyhle videa měli a jaký ohlas vzbudili. Udělalo mi to ohromnou radost. A musím říct, že být tady v Americe na výstavě, jako je Pax Amplact, to byl jedinečný zážitek. Ale nejen díky tomu, jaká byla ta výstava, jako taková, ale i díky vám, že jste to se mnou mohli sdílet a že jste mi třeba i napsali nějaký milý komentář. Takže díky za to mějte se krásně, zahrajte si super hry a zase někdy na viděnou. Ahoj.